Dobrý den, dovolte mi, abych vám k pronájmu nabídla byt 1KK, který se nachází ve třetím nadzemním podlaží bytového domu v těsné blízkosti brněnského výstaviště. Obytná místnost má 20 metrů čtverečních, je prosvětlena velkými okny s žaluziemi s orientací na severozápad do klidné části. Vybavena je kuchyňskou linkou, elektrickým vařičem, lednicí, jídelním pultem a židlemi. Zbývající část můžeme využít k odpočinku. V předsíni je umístěna vestavěná šatní skříň s místem na pračku. Koupelna je společná s toaletou. V blízkosti domu je dobrá občanská vybavenost, výborná dostupnost do centra. Pokud vás nabídka zaujala, těším se na prohlídku s vámi.